A já vás zdravím u nového videa a tady to bude info, protože teď budu spíš natáčet na novém mobilu. Tady jsem dostal k Vánocům a tady mám vlastně ještě bráchu, jestli nechápe. Ahoj do videa. Je 3:45 ráno. Ano, jsem blázen. Ne, já nejsem unavený. Prostě, no. Prostě teď budu natáčet na mobilu. Nějaký vlogy s kámošema. Já taky budu, protože mám taky nový mobil od Ježíška. Potom budou i nějaký challenge, teď budou častější challenge, vlogy. Takže se můžete na to těšit. No. A tak. To bude takový teďka to trošku. Bude mít takový, bude větší taková změna, no. Prostě. No a ještě mohla být. Dáme si takovou menší hru ještě. Dáme si ještě menší hru. Dáme si Probhunt. Takže poznáte. No ten kdo to prostě nezná, tak jsou dva lidi, kteří musí schovat za nějaký, jakoby, za něco. A musí se schovat tomu, kdo ho hledá. Jsou dva hledací a dva hledací. Filip, já mám skoro plnou baterku. Mám. Dobře. Okay. Are you ready? Ready? Oh. Nevím. Já už chci začít. No, spíš, no, prostě teď budeme spíš natáčet na tom mobilu, budu natáčet, no. Tak. Poraďte mi někdo, jak mám sakra dát před video intro, přes nějakou aplikaci. Protože já fakt nevím. Totálně fakt nevím. Ale řekni třeba Filipe, jestli máš Samsung, protože oni potom nebudou vědět. Mám ten nový mobil, to je HTC. Prostě HTC, ano. A já mám Samsung Thread. Tady brácha má dostal Samsung Galaxy Trend. No a potom jsem dostal auto na ovládání. Já 2. No a no, když to musím 2. Potom jsem dostal knihu Runové spiknutí. A potom ještě nějakou. Minecraft, ano, Minecraft. Filipe, myslím, že už jsi našel. My jsme začali už. Dostali jsme hodně dobrou věc. Můžu to Filipe říct já? GTA 5 na Xbox. Ano, dostali jsme GTA 5. Hodně dobré. Ne. Jako, já si nechtěžuju na to. Del. Filipe, jako nechtěžuju si na to. Nechtěžuju. No. Na sebe byly nějaký lagy. Moc, takže dopouštěte. A můžu vám zapnout přes nějakou písničku. Tady to. Mohli byste mi napsat do komentářů, jak hrát, jak natáčet. Aby si měl svoji profilku, aby tě viděli. Aby jste mě viděli, to by se mě hodilo. Jo, to je Filipová písnička. Filip už mi pošle nějaký ty písničky. On za chvilku, teď to lacím. Už to říkal milionkrát.
Tak tohle bude asi pro tohle video. No ještě zatím ne, až za chvíličku. Jak budeme tak krátký videa? Víš, kolikrát vždycky dělám dlouhý videa? Ani nevím. 20 minutovku. A to se tě potom nenahraje na YouTube. Nahraje. Jo, ty chci ze mě srandu. Ne, jo. 20 minutovku můžeš i hodinu. Můžeš hodinový nebo 20. Ne. Kolik můžeš vlivet ty? Tak to by asi pro tohle video všechno. Ahojky.